pozoruje ve všech kolem sebe radost a radost. Padni odsaď. Promiň, měšťane, omlouvám se. Zdravím tě, měšťane. Jak se cítíš v tento zářivý den? Dneska vypadáš báječně. Jo, taky je mi fajn. Informační síť Angels. Automatická banka město San Angels. Sakra, jsem posedlej. Jestli pak taky umím hrát... Revolver, přenosná palná zbraň. Tento vynález byl široce používán v civilních válkách koncem 20. století. Jiným slovem pistole. Hele, ty sráči, to mi nemusíš vysvětlovat. Kde jsou ty pistole? Platíte pokutu 1 kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno. Znovu jste porušil slovní morální statut. Musím to oznámit na San Angelské policejní oddělení. Zůstaňte prosím, kde jste, dostanete důtku. Jo, jasně. Ty smrti jsou rychlí. A domov odvážného je tu Playboy! Tím velmi zprofanovaným způsobem. Kdybys četl mou studii, věděl bys, že se tak projevovali nejistí heterosexuální muži. Já to věděl. Díky ty, praštěná, posraná, skurvená, pojebaná, Jones Partner, máte pokutu 5 kreditů za opakované porušení slovního morálního statutu. Tím končím s mušlem. Uvidíme se za chvíli. Buďte dobrý. Máte nějaké potíže? Potíže? Kolik vážíte? No, já teď vážím... Co je to? Co? No ale nic, já tuhle dobu asi nepochopím. Promiň, Rambo. Vetřelce. Chyba. Hele, Luke Skywalker, použij sílu. Ach, bože. Co je zase tohle? To je světelný obušek, nic víc nemáme. Funguje? No... Asi jo? Uzavřeli ho v sekci 8. Tak jak se ti líbí budoucnosti? Jsi mrtvej, Spartane. Zapomněl si říct, dostanu tě. Tak, aby bylo jasno. Oni tě rozmrazili, abys mi mohl konečně připálit prdýlku? To mám radost. 40 let s ním o tvý smrti. Tak sní dál. Tak já jsem švadlena. No to je skvělý. Vylezu z mrazáku a jsem pitomá domácí slepice a Fénix umí zacházet s počítačem, řídit každý bourák, ví přesně, co je kde ve městě a je 3krát silnější než dřív? Možná nejsou tak primitivní. Myslíte, že mě... Místo si můžete nechat a strčit si ho někam. Strčit si to místo někam? Jo? Lepšíš se. Pozor na hlavu! Odveďte tohoto muže zpět do věznice. Buďte dobří. Buď v prdeli. Jones Partner, máte pokutu 2 kredity.